Ahoj, zdravím vás. My tady máme se ženou takový hezký večer a říkal jsem si, že vám natočím takový nějaký tip, další vibovku. A to je, že není nikdy špatný, když obchodník vlastně zákazníkovi něco doporučí. Co tím myslím? Já jsem se s tím jaka osobně setkal, když jsme třeba vybírali různé věci do baráčku, který stavíme, tak byl jsem postavený před různý situace, kde jsem se já sám musel rozhodnout. Příklad, chcete tam touhle barvu, chcete tam tohle řešení, chcete takovejhle dřez, chcete takovouhle podlahu, takovýhle dveře, co vlastně chcete. A to mě zase trklo, že dost často ty obchodníci, ale nejenom v tomhle typu biznesu, myslím si, že s tím můžete se potkat i vy, kdy třeba jako zbytečně dáváte zákazníkovi na výběr a čekáte, že on si jako vybere. Problém je v tom rozhodnutí. My neradi děláme to rozhodnutí, protože když si něco vybereme, tak už neseme nějakou zodpovědnost a můžeme se toho bát. Tudíž radši nic nevybíráme, nebo necítíme se v tom jako jistý a podobně. Co tím chci říct? Řekněte občas zákazníkovi, tak jak jsem vás poslouchal, to, co jste mi říkal, to, co jsem zjistil, tak já si myslím, že pro vás nejvhodnější bude tohle a já vám doporučuji, abyste to řešili tímto způsobem. Já vám doporučuji variantu A, B, C, D, doporučuji vám variantu bílou, doporučuji vám variantu s tímhle balíčkem, záleží samozřejmě, co prodáváte, dá se to použít kdekoliv. A myslím si, že i to slovní spojení, když to sami musíte cítit, jo, já vám doporučuji, abyste si zvolili tuhle variantu, tak vyvolává i takovou tu důvěryhodnost toho, že vy věříte sami tomu řešení, který vlastně nabízíte, že si zatím stojíte a dáváte tak jako trochu pomocnou ruku tomu zákazníkovi, že na tom vlastně není sám, že si stojíte za tím, co jste vybrali a že se nemusí bát, že udělá špatný rozhodnutí. Takže to je celá myšlenka, nebojte se nikdy zákazníkovi říct, já vám doporučuji toto. Nenechávajte ty výběry jenom na zákazníkovi. Jako, byste si na tím upozor, jo? Byste si na tím vlastně umyli ruce, jo? To se taky stává často. Kdo řekne, to je jeho problém, on si vybral, jo? On si vybral, já za to nemůžu, že jo? Já jsem mu dal na výběr, jeho volba. Příklad byl, jakou chcete spáru mezi dlaždičkama nebo obkladama. Tak tady chceme tuhle světlou. No jak chcete, my tam dáme tu světlou. No tak se mě neptej, když je to asi špatně. Já nevím, proč, tak jak mi se jenom líbí, je to špatně jako v rámci toho ty kombinace, nebo je to nepraktický. Takže člověk musí vlastně potom sám dopátrávat, úplně zbytečný. Dávejte doporučení zákazníkům, budou za to rádi. Mějte se krásně, ahoj.